Jmenuji se Marek Joukal a jsem přednostou Anatomického ústavu Lékařské fakulty Masarykovy univerzity. Moji studenti mě nejvíce inspirují svými dotazy a zájmem o obor. A největší radost mám, když se mě studenti zeptají na nějakou otázku, na kterou v uvozovkách neznám odpověď, protože třeba to ještě není známé a není to nějakým způsobem vyzkoumáno. Obecně moderní technologie ve výuce jsou velice důležité, zejména z toho důvodu, že musíme reflektovat samozřejmě posun celkové společnosti a dostupnost technologií. V dnešní době není vůbec odůvodnitelné to, že předmět můžeme vyučovat pouze na podkladě nějakých učebních textů, které nejsou v online podobě. Nemůžeme samozřejmě ani argumentovat tím, že není možné natočit nějaká komentovaná videa, výuku takto studentům zpříjemnit a přiblížit. Zpětná vazba mi pomáhá zejména v tom, abych posouval své pedagogické schopnosti a nějakým způsobem se inspiroval. Ono ne vždycky ta zpětná vazba je produktivní, samozřejmě musíme si z toho jako vyučující vzít to, co bychom mohli spravit, co by se mohlo zlepšit. Někdy jsou i věci, které bohužel ovlivnit nemůžeme, jako jsou velikosti studijních skupin, množství preparátů a další věci. Proti stereotypu a vyhoření můžeme bojovat zejména tím, že změníme svůj denní program, můžeme změnit také metodu, jakým způsobem studenty vyučujeme, co se jim snažíme dávat, a také samozřejmě i určitým způsobem v rámci svého volného času. Já osobně praktikuji sport a rád se starám o svoji rodinu, se kterou se snažím trávit co nejvíce času. Motor v mé práci jsou zejména studenti, kteří jsou s výukou spokojeni a také samozřejmě ten motor jsou i jejich výsledky. Nejvíce mě potěší, pokud student anatomii ovládá, opravdu se v ní vyzná a u zkoušky je to vidět, je to opravdu největší odměnou pro pedagoga za jeho těžkou práci. Inspirujte!